Ahoj, jmenuji se Eva Kavková. Dneska budeme natáčet k procesu, který vlastně jsem dala dohromady po letech práce, protože celý život se zabývám tím, co bych nazvala celistvostí naší psychiky. A posledních 6 let vlastně vedu kurzy a napsala jsem knihu přímo na téma ženství, žena, která toužila být silná, ale syndrom české Amazonky. Dala jsem dohromady koncept roztravy, jsem spoluautorkou knihy Kuchařky na roztravu. A věnuju se vlastně této tématice opravdu celoživotně a v podstatě, protože vycházím i právě z klasického biznisového prostředí, a tak jako žena, která toužila být silná, hned syndrom české Amazonky, titul mé knihy, jsem prošla opravdu velkou životní lekcí v oblasti toho, jak žena žije v mužském konceptu společnosti. A takže využívám právě těch všech součástek toho, co jsem se v tom životě naučila. A jedna z těch je opravdu, že jsem hodně praktická. Tak za tu praxi, kterou vlastně vedu teď na individuálních bázích, na bázi procesů, seminářů, aktivit, blogů, článků, prostě neskutečné množství práce do toho kladu, ani ne práce, jako prostě to je víceméně moje hobby, ani nevím, jestli se bavím nebo jestli pracuju. A takže vlastně to všechno jde do toho, co vytváří vždycky, a dejme tomu, nějaké pojmenování. Pojmenování nám dá půlku úspěchu do toho, aby jsme opravdu to potom mohli zpracovat a takzvaně rozpustit, přijmout v nás. Tou samou formou vlastně vedu každý ten článek nebo je takovýhle příspěvek, aby jsem vždycky oslovila téma oslovím, téma a rozpracuju a vlastně přináším na to praktickou funkční metodu, funkční prostor, kde tak, jak vy tomu dáváte, tak, jak vy sobě dáváte ten prostor se uzdravit, tak to pro vás může fungovat. Tenhle proces, který jsem připravila, je takovým způsobem jakýmsi ani ne vrcholný, ale je to hodně, hodně posun k tomu, co vnímám jako moje životní takové bádání a vlastně proces, kterým jsem opravdu udělala ve svém životě a v životě mnoha mých klientů nebo prostě lidí, který mě sledují, kteří se mnou pracují, velký změny. A nazvala jsem ho, ten proces jsem nazvala Vystekej se do celistvosti. A protože je to téma, které, byť ho vysvětluju už opravdu dlouho a ze všech různých pohledů, udělala jsem k tomu různý demonstrativní malůvky a tak dále, tak je opravdu moc důležitý pochopit jeho význam. Právě protože mám tendenci se vždycky rozpovídat a moje mysl, ani ne mysl, ale vlastně i tělesná taková, takový to tělesný vědomí prostě mi furt posílá informace a mám ty tendence se zapovídávat a rozpovídávat jako do všech možných stran, tak jsem dneska v parku, kde chodím každý ráno běhat a mám tam vlastně takový proces, kdy sama vlastně při tom medituju, tak mi přišel opravdu důležitý bod, kdy já jsem prostě přišla a fakt jako hodinu a půl jsem si napsala takový koncept pro to, aby jsem se držela té linie toho, co chci předat. A v některých bodech prostě dokonce i můžu to číst a říkat vám k tomu. Jedná se teď o takovou předmluvu, kterou jsem udělala pro to, co jsem nazvala proces Vystekej se do celistvosti. Video bude, nebo tohle video, který teď sledujete, bude trošičku delší. A říkám to z toho důvodu, protože já sama vlastně se dívám a sleduju a jsem inspirována dalšími a opravdu kolikrát to jsou hodinový videa a to není o tom, že v podstatě je to prostě moc důležitý. V posledních letech jsme si zvykli, aby to bylo úderný, aby to mělo prostě jakož okamžitě řešení, okamžitě to pro vás znamenalo nějaký význam.
A to je zase jenom ten mužský princip. No, samozřejmě je to důležité, aby to bylo v tom uspěchaném životě praktický pro vás, abyste si opravdu dali, měli možnost v tom, z toho videa vytáhnout, co potřebujete a za těch podmínek, které máte, jít dál. Ta praktičnost je důležitá. Ale pak je situace, která se týká vašeho života, vaší celistvosti, vašeho uzdravování. A pokud já si vlastně dokážu představit, že pokud fakt nemáte ten prostor na to tomu dát víc třeba než 20 minut, neuděláte si ten prostor na sebe, tak potom opravdu fakt nemáte možnost žít ten život v té celistvosti. A je to zase ten ženský princip, který já třeba, když se dívám na ty různý videa a třeba víckrát dokola, tak tam nejvíc pak ohodnocuju, nebo ani neohodnocuju, ale oceňuju vůbec to, jakým způsobem ten člověk je vidět, že to žije. To je to, jakým způsobem dává pomlky, jakým způsobem třeba, že kolikrát jsou to věci, které jsou přenášené a je tam i audience, takže jakým způsobem komunikuje, jakým způsobem si dává vlastně hranice. A to jsou všechno momenty, které ty nuance, které opravdu uvidíte tento video jednou, uvidíte ho po druhý, po třetí. A tím, jak žijete pak ten život a dostává se vám zkušeností, vy vlastně můžete z toho dostávat obrovské množství informací. Tudíž tohle je takovej důležitý bod, kdy říkám, napsala jsem si, nemáš čas na sledování důležitých detailů, což je ženský princip, nemáš čas žít celistvý život. Jo, takže to je obrovský takový moc důležitý moment v tomhle tom, dejte si na sebe ten čas, dejte si čas na to, opravdu, dejte si na první místo. Furt připadá to jako klišé, není to klišé, je to tak. Dejte čas těm videům, který nesou velký vzkaz, který nesou několik vzkazů. A poslouchejte si je několikrát, protože z každého si pak vlastně vezmete vždycky jenom to, na co jste takzvaně připraveni, ale jenom to, co máte odžitý, prožitý, vidíte, cítíte, vnímáte. Je tady tenhle proces, který jsem nazvala Vystekej se do celistvosti, je založený na tom, že proces zde popsaný pracuje s integrací všech částí sama sebe a s přijetím jich úplně. Taková důležitá vlastně informace, kterou jsem si taky napsala, abych to opravdu, že já vždycky, když píšu, tak mě to opravdu fakt jde úplně z jiný úrovně. A přečtu to a pak vám tomu zase řeknu. Bylo nám dáno tělo a nebylo to míněné, že každých 7 let půjdeme do body servisu a vezmeme si nové, abychom mohli růst do další 7letky. To znamená jako dospívajícího do těla dospívajícího, pak si vyměníme za 7 let a jdeme do dospěláka, pak si za 7 vyměním, za 7 let vyměníme a vezmeme si tělo rodiče. Tak to přece nebylo nikdy míněné. Máme to postupně v sobě růst a integrovat ty části, které postupně vyzrajou jako plody v přírodě do nové formy. Bylo nám dáno naše tělo na celý život, bez možnosti jej reklamovat. Tělo má dokonce naprosto jasný účel. A tohle mi teda přišlo asi před 2 týdnama, protože to teď hodně zpracovávám, ve snu. Přímo tento vzkaz mi přišel ve snu. Lidské tělo je vybaveno takovými výraznými prvky tělesnými, aby došlo k co nejlepšímu vyjádření duše. Lidské tělo je biologické vyjádření toho, co si sem přišla jeho duše odžít. Takže například, narodil se malý muž, no proto, aby si uvědomil, že jeho velikost je v činech. Nebo přímo v tom snu jsem měla, že tam byl muž, který měl velikánský předkus, jo, a velký zuby. A já jsem mu říkala, no to máš proto, aby si se naučil zakousnout se do života. Jo, a takže tohle to vlastně krásně přišlo. A já, když se vrátím zpátky k tomu, co jsem tady napsala, že ten proces, který vám samozřejmě potom ukážu, který pracuje právě s integrací všech částí sama sebe a s přijetím jich úplně, je opravdu o tom, že aby jsme si fakt uvědomili právě v této spotřební době, kdy opravdu jsme zvyklí, prostě já tričko, koupím si hránku jiný,
Takhle to není. My nemáme tady to tělo proto, aby jsme si šli za 7 let koupit jiný nebo prostě vyměnit ho. Prostě není to tak. My ho máme právě proto, aby nám dávalo vědět, jak moc se naše vlastně psychika a jak se daří té psychice zrát, vyzrávat. A vlastně v tom těle se to postupně vlastně projevuje a ukazuje. Tedy v těle potřebuje, co ten proces tedy vlastně přináší. A tady jsou takový jako my tomu podklady, který mi právě dneska ráno k tomu přišly. V těle potřebuje dojít k integraci a vyzrání všech našich částí, včetně našeho emočního těla. V historii slavných nejlépe vidíme, jak dochází v našich životech k oddělenosti a v soukromí naprosto neúspěšní, většinou fakt ztroskotaví lidé, jsou na jevišti projevem přírody, jsou géniu svého druhu ve hmotě. Teď jsem byla na filmu o Freddie Mercury a já teda opravdu jsem fakt sleduju pořád real life story, lidský životní příběhy, Ray Charles, čtu jejich autobiografie, já nevím, Edith Piaf, teď nemusím chodit ven, paní zpěvačka Špinarová. A vlastně jsou to opravdu přesně ty příběhy, kdy tam se ukazuje, když nedojde k propojení a opravdové integraci emočního těla, nedojde k vyzrání všech dětských částí a v nějaké době dojde k potlačení. Může se uvolnit náš největší potenciál, ale většinou na úkor fyzického těla a obrovské únavy s tím spojené. Někdy se ale na základě potlačení našich nevyzrálých částí nedojde k ani opravdovému potenciálu svého pravého účelu. A to je, s čím vlastně hodně teď pracujeme. Když teda opravdu dáme nějaký ty slavný na stranu, tak v té běžné společnosti a v tom třeba, co často děláme v kurzech, díky tomu, že nedošlo k vyzrání těch dětských zraněných částí, tak my vlastně ani nedojdeme k naplnění toho největšího potenciálu. Já to často opakuju, že vlastně ty naše největší přání a naše sny a ty kosmonauty a baletky a ty prostě významní lidi, kteří v dětství vnímáme, že můžeme být, tak my k tomu prostě ani nedojdeme. Někdy se ale na základě potlačení našich nevyzrálých částí nedojde ani opravdovému projevení svého pravého potenciálu. To je obrovský. To se nyní děje velmi často a projevem tělesným takovéto nezrealizované velikosti v nás je například právě cukrovka. Jo? Mimochodem to je vlastně její psychosomatickým výrazem, když se podíváte, třeba Hrabice, myslím, že o tom píše, je, co já bych býval mohl být. To je vlastně cukrovka, to je psychosomatika cukrovky. A proto vlastně člověk, který v podstatě potlačuje sám sebe, si vytváří, měla vlastně, zvedá mu vlastně chuť jednak na cukr, vytváří si, zvedá se mu hladina cukru v krvi, právě proto, aby si osladil život, když už teda opravdu se mu nepodařilo proniknout do toho svého nejvyššího potenciálu. Jo, takže tohle jsou, nemusíme, to není jenom cukrovka, je to mnoho dalších nemocí, které nám ukazují vlastně, jakým způsobem dneska ty civilizační nemoci všechny mají tu psychosomatiku vlastně v té psychice. Nebo vůbec všechny nemoci, jo? A jak neustále hledáme v našich nevyzrálých částech a tak se obrovsky brzdíme, jo? Je to vlastně právě proto, píšu, ať se držím linky, právě proto, že nám bylo dáno jedno tělo na celý život, potřebujeme integrovat všechny naše části, emoční části, vyzrát je a jako důkazem jsou nám jeho fyzické příznaky, abychom věděli, jak nám to jde. To už jsem říkala. Tady jsem, dál mi tam přicházelo. Studovala jsem celý život tento proces integrace přes vlastní závislosti a formy oddělenosti. Opravdu s tím mám obrovskou, obrovskou zkušenost. Přes 20 let pracuji s celou tématikou sebepřijetí a není žádná novinka, jak sebepřijetí probíhá. Abych se držela zase té linky. Čtu. Zpracováním všech částí v nás potřebujeme pochopit, že se v prvních 5 letech našeho života opravdu to dítě pohybuje v alfě.
A je to něco, co neustále vlastně opakuju, že my můžeme jako rodiče říkat, co chceme, když to sami vidíme, když nám naši vlastně říkali věci a viděli jsme, že to nežijou, nebo jsme to cítili, že to nežijou. To dítě se pohybuje v prvních 5 letech prostě čistě v alfě. Ono nemyslí tak jako my, ono to neanalyzuje. Nemyslí si, jo, když udělám tohle, tak jestli budu mít na zaplacení nájmu, nemá tu logiku zapnutou, nemá ten proces zapnutý tak jako my, nemá to myšlení vlastně daný na první místo, ono žije v alfě. Takže ono saje z nás to, co děláme, to, co žijeme, kdo jsme, neposlouchá, co říkáme. Tudíž není žádná novinka, jak se tudíž zpracování všech částí v nás potřebujeme pochopit, že se v prvních 5 letech vždy stáváme houbou. Jsme jen v alfě a nasajeme všechny vzorce rodičů. Postupně, jak vlastně žijeme dál, když schováním rodičů nesouhlasíme, což za mý éry opravdu jako víceméně téměř všichni, tak uklidíme i tyto formy, jež u nás bydlí někam do podvědomí a do nevědomí. Tudíž my jsme je nasáli. To není o tom, jestli jo nebo ne. My jsme je nasáli, my jsme ty formy nasáli. A teď postupně, jak vidíme, jak pro ně ty formy nefungují a jak jim různě vlastně začneme i odsuzovat ty rodiče, tak vlastně my i ty svoje části, ty svoje formy toho, co jsme od nich nasáli, taky je uklidíme někde do podvědomí. Často se chovají tyto procesy často se chovají jako druhý extrém stejného projevu. To znamená, abyste tomu rozuměli do detailů. Když já vlastně žiju v rodině, kde vnímám maminka Bůh, tatínek Bůh, do 5 let nasávám všechny jejich vzorce, najednou začínám jako všechno docházet líp, vidím, jak taťka chodí domů opilej, mamka prostě ječí, tadyhle tohle. A vlastně začíná mi to jako fakt se nelíbit. Takže i ten vzorec, který jsem si nasála, tu vibraci, to, co prostě jsem si, pro co jsem si tady přišel vzpomenout, jak říkám, v každé karmě je obsažena naše, v každé dharmě, v našem pravém účelu, je vždycky obsažena naše karma. Takže my si přes tu první část toho života jakoby vzpomínáme, co v podstatě jako nechceme, neumíme, nelíbí se nám. A tudíž ten projev, který postupně, s kterým nesouhlasíme, takže například tatínek alkoholik, no jasně, já nikdy nebudu alkoholikem, říká muž. A tak se stane zatvrzelý abstinent a odsuzuje všechny alkoholiky. Tudíž vlastně odsuzuje nějakou tu svoji část. Nebo sexuální puritán má dceru, která prostě je úplně to má na háku. Nebo je dokonce prostitutkou. Nebo žena v domácnosti má dceru, která je taková workoholička, že říká, já nikdy nebudu mamka, jako mamka, která prostě doma prostě pro nás sloužila. A tak dále. Tudíž často přichází tyhle ty vlastně zastrčený části nás, ty nepřijatý vzorce, které jsme nasáli, formou druhého extrému. Velmi často chodí i tou formou toho, co ten rodič byl nebo dělal, jo? Ale prostě velmi často dávejte pozor a opravdu si to vnímejte, protože velmi často chodí právě tím druhým extrémem. My se ale nehneme z místa, pokud se to vlastně s touhletou dětskou částí nevyrovnáme, nepřijmeme a neintegrujeme v našem psyché. A to je, jestli mám teda nějakou formou přinést nějaký další pohled na to, co už jste slyšeli milionkrát, jak máte přijmout tu taťku, toho taťku a tu mamku prostě v sobě, tak tohle je vlastně rozpracovaný postup, nebo ani ne postup, ale rozpracovaná vlastně celá ta tématika toho přijetí svého původu. Nakonec je to přijímání svého původu, táta, máma v nás. Přijetí vždy znamená zvědomění. Často, dlouho mi samotný trvalo, co to znamená přijetí, jak to funguje, jak to mám udělat. Jo? Takže zase já praktik, prostě jsem, opravdu se jedná, přijetí je vždycky jenom zvědomění. Ono to není nikdy až tak moc těžký, jako ty procesy nejsou až tak těžký. Ale těžký je dojít do toho rozhodnutí. Jo? Takže přijetí vždy znamená zvědomění. Je to zvědomění. Zvědomění znamená přinesení nevyzrálé části nás do vědomí. Vytáhnout to z toho sklepa, vytáhnout to z toho kostlice, z té bedny a zvědomit si to. To znamená, zvědomění je vždy uvidět souvislosti, vyspělosti společnosti a opravdu vše s tím spojené.
jo? Protože to, že na sobě pracujete různýma způsobama a vlastně začnete chápat a mimochodem přes svoje vlastní prožitky začnete prožívat opravdu podobné situace, které pak třeba prožívali i vaše rodiče, tak jenom tím, že uvidíte ty souvislosti doby, to je první, co začnete, že jo, když vám někdo řekne, no hele, jako měla by si té dceři dávat víc prostě lásky, jako jo, měla by si na ní víc udělat času. Každý zvenku vám řekne moudrou radu. A ty prostě víš, že děláš úplně nejvíc, co dokážeš ve své prostředí, ve souvislosti, který máš. A první, co samozřejmě pokud tě seš ještě furt v nezvědomělém komplexu méněcenosti, začneš obhajovat se, začneš vysvětlovat, začneš prostě pracovat s tím, jak prostě ty tvoje souvislosti, jakým způsobem to funguje pro tebe v tom životě, proč to nemůžeš dělat, nebo proč to tak je. Takže to zvědomění je přinesení nevyzrálých částí do vědomí, zvědomit si ty souvislosti a tím se stane proces, kterýmu obecně říkáme odpuštění. To znamená, ještě jednou, odpuštění znamená, odpouštím z mé mysli to, co je bolavé, odpouštím z mého emočního těla, odpouštím tomu, kdo nás raňoval, právě protože jsme přes pochopení souvislostí pochopili vlastně, že on neměl lepší pro techniky, neuměl to líp, neměl prostředky, nebylo, jo, prostě tak to bylo, prostě to líp nedokázal, jo, tudíž přijetí, zvědomění, odpuštění. A to je vlastně, kde probíhá proces integrace. Tímto se stane to, že naše oddělené části nás se spojí s těmi, které jsme vypracovali, to znamená ty, které jsme přijali a máme je v podstatě, ty, které jsme na základě mimochodem těch nízkých komplexů. Opravdu my fakt makáme a makáme a makáme. A pak máme ty části nás, které máme radši, a pak máme ty části nás, které tam zůstávají v tom sklepě a které raději nemáme. Jo, takže tímto se stane to, že se naše oddělené části spojí s těmi, které jsme si vypracovali a vnímáme je jako své ctnosti. A tím je spojíme jedno. Tenhle takový příběh z mého vlastního života. Jednou jsem mluvila s mamkou a povídá mi tak jako v hovoru, říkám, heleď, no to byla ještě ta stará Eva a mamka mi povídá, no jo, ale stará Eva byla taky dobrá. A konkrétně od mamky slyšet tohleto bylo pro mě hodně silný a vlastně jsem fakt, musím přiznat, šla do toho takového vnitřního jako melancholie a vzpomněla jsem si, jaká jsem opravdu fakt bejvala v té své naivitě taková prostě otevřená a prostě až jako dětská a naivní a do všeho jsem se hrnula a opravdu někdy až příliš otevřená, ale prostě a spontánní. A vlastně protože jsem pak vlastně postupně viděla, jak mě to zraňovalo, ty různé otevřenosti, tak jsem vlastně to přičítala tomu, aha, tak já už nemůžu taková být. Jo, protože vlastně pokud taková budu, tak mě to bude dál zraňovat. Já si to tady přečtu, protože fakt tady jsem to napsala hezky, když jsem přišla z toho parku. To znamená, že jak jsem vzpomínala, jak spontánní jsem byla, jaká byla ta stará Eva v mládí a vzpomínala jsem na své projevy radosti, nadšení a uvědomila jsem si, jak vzniklo tím, že jsem se tak chovala ve mně přesvědčení, tohle je důležitý, přesvědčení, že to mě svedlo z cesty a taková už nebudu. Hlavně, že je to nebezpečný taková být. A stala jsem se velmi vážnou. Jo? A vlastně to je jako opravdu fakt jeden z těch momentů, kdy se stanete fakt hodně vážnými, tak jako fakt to je alarm, jo. Vlastně já, která miluju smích, radost a humor, jsem byla vážná. A vlastně bylo to, najednou mi chyběla ta část, kterou jsem prostě byla i já. A tak se to děje se vším v nás, píšu tady. Nemáme-li něco pochopené, hodíme to do podvědomí, do škatulky špatné a jdeme dál. Potlačením svých součástí nás tak rozdělujeme na psyché, na 1, 2, 3, 4 lidi, to už je jedno, ono jich tam opravdu korká, nacpeme spoustu. A různě odstupňujeme, jak je máme či nemáme rádi. Nějenže
Víme už všichni, že to nefunguje. A zrovna, když chceme ukázat ty, co máme rádi, tak to zlobivé já vždycky najde nějakou cestu a vyleze. A všechno nám to posere. Jo? A tohle je vlastně, jak se chovají i děti. Oni nám to ukazujou. Jo? To je perfektní. No a tak jsem hledala a hledala, jak to scelit. A jedna věc je, jak to scelit sobě. A druhá věc je, jak to předat. Protože já vždycky se odkazuju na Esther Hicks, která už 30 let předává furt jednu a to samou zprávu. Buďte šťastní, buďte šťastní, buďte šťastní. Jo, ale prostě 20, já nevím, 25, 30 let prostě přes všechny různé formy. Teď jak do toho vlézt, jak vlastně ty naše vzorce a ty naše bolesti a strachy jsou silný. Tak tohle je přesně, já pořád vlastně furt předávám to samý, ale jak to předat je druhá věc. Přišla jsem tedy na to, jakým způsobem propojovat se do celistvosti přes emoční škálu, kterou vlastně teď hodně, hodně předávám. A vytvořila jsem integrační proces, který jsem vlastně nazvala podle toho, kde je ten největší spouštěč. A v realitě nám to ještě právě ukazují ty děti. Vystekejte se, odžijte si projev svých dětských částí a tím dáte vyrůst, vystekejte se do celistvosti. Jo, proto jsem to nazvala tímhle způsobem, protože tam to opravdu, tam odtud pramení ta schopnost a možnost vyrůst ty nízké, nevyzrálé, nízké ani ne, nevyzrálé části nás. Tím, že budou projeveny, vyrostou a integrují se do celistvosti. Uzdraví se psychika i tělo, vaše vztahy a vaše děti vám uvěří, že jste pravdiví. Budou pracovat nejen s věrnou kopií vašeho chování, ale budou vám i věřit vaše slova. Je to lék, který předává miliony lidí a už dlouhý léta. A já jsem stále hledala formu, jak vlastně, jakou formou. Ta forma, kterou vlastně jsem připravila, prosím vás, pamatujte na to, že hele, mě je 43, nějakých 40 let jsem jela prostě, nebo já nevím, prostě opravdu těch 27 let fakt to byl hustý nevědomí, nebo nějakým způsobem jako prostě těžký časy. A dejme tomu nějaké poslední 20, téměř 20 let prostě jedu vědomě a stejně prostě je to velká práce, tudíž dejte si tomu procesu minimálně 3 měsíce, jo. Protože jako to mi ani nepište, že to pro vás nefunguje, když to nebudete dělat denně 3 měsíce, protože to prostě nemá šanci se ani chytnout. Jo, takže tohle je moc důležitý, abyste s tím pracovali, když tu formu, kterou jsem jako zpracovala a budu vám ji ukazovat, jak s tím pracovat, tak opravdu dejte tomu ten čas. Jo, nějakou nejvíc a nejdýl pracujeme tady s egem. Ježiš, to je blbý tohle to dělat, jako jo. Jo, to opravdu budete, uvidíte sami. Já právě připomínám, že opravdu během těch 3 měsíců opravdu budete vidět, už během těch 3 měsíců uvidíte velký výsledky, opravdu velký, jo? Když budete k tomu bdělejší a bdělejší. Ty příznaky toho uzdravování a vlastně na začátku, úplně na samém začátku je, že se vám začne měnit energie, začnete nabírat sílu a měnit se vám vlastně, začne s tím i nálada. Většinou v tom období, na tom začátku, lidi i začínají hubnout samovolně. Jo, takže protože opravdu spoustu té energie vlastně my potřebujeme právě na udržování a nebo nejenom té energie, ale vlastně i toho tuku, který vlastně ochraňuje ty orgány, tak my potřebujeme právě na to udržení té energie. Takže opravdu ze začátku začnete cítit, že se vám mění ta síla uvnitř, protože když si vezmete, že ten nezvědomělý komplex méněcennosti je prakticky to, co vám nejvíc užírá tu energii a v podstatě se celý ty dny a hodiny vašeho života v podstatě jenom snažíte o holý jako přežití své vlastní osobnosti. Osobnosti, to je další ještě taková velká tématika.
protože tam vlastně furt skováte, kdo vy jste. Takže začne se měnit energie, síla, začne se vám měnit nálada. Pak uvidíte ve vašem životě více lidí, kteří vám jaksi rozumí, protože začnete rozumět sami sobě. Vemte si to tak, že vlastně i ta první fáze je mimochodem opravdu ta, kde já říkám, jdete bez map průvodců a opravdu je to takový porod, jo, protože jdete prostě přes ty porodní cesty, kde opravdu máte pocit, že jste v tom sami, ale opravdu jenom pracujte s tím procesem, protože ty výsledky jsou fenomenální a že to začnete cítit energeticky jedna věc. Druhá věc je pak začnete potkávat nový lidi a jako kdyby prostě jste začali vnímat ty stejně zpřízněný lidi, kterým jste nevěřili, že existují, protože to je další jako obrovský moment, který na tom, když jste právě v tom nízkém komplexu, tak máte kolem sebe zase jenom lidi s nízkým komplexem, který prostě vůbec jako nevěří, že jo? Ty žijou v apatii, ty žijou v beznaději, takže tam prostě máte, jako od koho se máte inspirovat. Takže najednou začnete vidět lidi, kteří v to věří, kteří takhle fungují, kteří to dělají podobné věci a je to jedno, jestli to muže nebo ženy. Další totální mýtu, že muži takhle nefungují, jo. Začnete dostávat pochvaly, jo, protože prostě opravdu a vy vlastně jak začnete oceňovat sami sebe, začnete přitahovat pochvaly do svého života. Začne se vám dařit, kompletně se vám začne dařit, začnete opravdu cítit ten proud, to proudění, jak kdyby se rozproudila energie ve vašem těle. Opravdu začínají vám přicházet možnosti, nabídky, přijdou omluvy z minulosti. Extrémně důležitý moment, jo? Protože vy opravdu tím, jak se měníte a jak sami uvolňujete a odpouštíte z vašeho emočního těla, přijímáte se plně, začínáte vlastně věřit ve svoji hodnotu a sílu, začíná se doslova úplně rozpouštět ta veškerá linie, linka spojená s tou minulostí, s tou křivdou, s vinou, ze vším, jo, s jakýmkoliv pocitem nepřijetí svý rodový linie. Takže začnou vám prostě přicházet doslova omluvy z minulosti, nebo lidi se vám ozvou, a který jste prostě nevěřili, že by se vám mohli ozvat, vrátí se vám různě lidi do života. Automaticky jako potvrzení vaší hodnoty vám přijdou peníze. Úplně ale takový, že jste nečekali, opravdu fakt to je velmi častý, že vám přichází nečekané věci, nečekané peníze, nečekané hodnoty, jo, protože prostě to není jenom v penězích. Přijdou vám děti, když jste nemohli mít děti, protože se uvolní ten strach vůbec i z toho jít třeba kolikrát už jen do porodu, jo, nebo prostě opravdu a vůbec mít rodinu, protože se sám nedokážete poradit sám se sebou, takže to se celý integruje, uvolní, takže vám můžou teprve přijít děti a přijdou zdraví děti. Nemusí přijet postižený nebo ADHD, aby vám ukazovali, jak se máte vlastně sledovat přes ně, jo. A přijdou vám nové nadčasové projevy vaší velikosti. Opravdu se jako úplně zázrakem dostanete do najednou uvědomění si svých částí, právě těch částí, které byly potlačené a které opravdu tam mají svoje místo. A právě ve spojení s tím novým vypracovaným já, to dává tu krásnou harmonii a to dává ten talent, to dává ten obrovský prostě prostor pro to, kdybych neměla svoji spontánnost a kolikrát takovou tu dětskost, tak jako tak je to takový strojený, jo. Takže vlastně já jsem si vypracovala nějakou část, teď jsem ji spojila s tou částí, kterou jsem v sobě přijala a teď to dává tu autenticitu, jo. Začnete se napojovat do toho, co dokázal Freddie Mercury na tom stage, já když jsem to vlastně sledovala teďko v tom filmu, tak to je přesně, kdy on prostě mohl být ta největší, jak ho oni ho nazývali buznou a všem možným privátě, prostě úplná jako troska divné kolikrát. Ale přišel na ten stage. A on prostě byl genius. On byl genius. On prostě jim furt někdo manipuloval, ale on pak přišel na stage a miliony lidí zpívali, co on zpíval. Jo. Takže on byl tam, byl prostě ten genius, ve vás se vytryskne a bude v tom vlastně to s tím nejmenším úsilím. Prostě se stane. Vesmír se vám začne vesmír vás začne podporovat tak, že to bude vypadat, že vlastně je tady prostě jenom pro vás. No, to jsou takový ty kliše, který kolikrát čítávám. My to nevnímám to jako kliše, ale prostě v tu chvíli, kdy to pak žijete, tak jako je to je fakt, že to připadá, jako když najednou je to tam všechno pro vás. A spojují se ne jako pomocníci, ale přímo celý celky, který už jsou hotový stejně tak, jako vy jste hotoví. Jo? A chtějí s váma spolupracovat. Nikde se nemusíte prodávat.
Nejprve se ale musíte naučit spolupracovat se všemi částmi sám sebe. O tom to je, o tom je ten proces. Spojit se v jedno, a proto se tomu říká také jednota ducha. To je ta celistvost. Být celý, úplný. Nikdo nikoho neovládá. Je to, je to moment, kdy se dostáváte do prostoru, kde odešla nadvláda manipulace strachem. Zvědomili jste si části sami sebe, které vás ve skutečnosti ovládaly, ne ty venku. Vše se rozpustilo, protože se rozpustil stud a ta ostuda, že to lidi uvidí, doopravdu jsem. Fakt, je to, já to opravdu vypichu, protože to je ta nejsilnější část, která nás nejdýl drží. Jo? Rozpustil se strach, že to nevyjde, že mě zase zradí, že mě zklame. Rozpustil se komplex méněcennosti. Prostě to neexistuje. Existuje jen vyzrálý člověk, který se zná. Existuje dospělák. V tom jednom těle se vyzrály všechny dětské části. Rozumí se a zná svoji hodnotu. Přijímá se plně i se svou celou rodovou linií. Upřímně a nefalšovaně přijímá rozpolcenosti svých rodičů a nemá potřebu jim něco vracet, vyčítat či s nima soutěžit. Velmi častý, že se s nima soutěží. Přichází nefalšovaná vděčnost. Přichází opravdové pochopení svého místa, které mimochodem uvidíte i ve své rodině. Najednou pochopíte to svoje místo v té rodině, ve společnosti a vůbec v jednotě lidstva. My tady totiž máme mnohem větší úkoly, než to, co teď jsme žili. Jo? Proto se to tak děje obrovsky rychle. A proto nám přicházejí takový rychlý situace a jsme tak nuceni se jako dozrávat, takhle rychle dozrávat. Dejte si 3 měsíce integračního procesu s tím, že uvidíte všechny své části, vyzrajete, nebudou vás ovládat. To je prosím vás opravdu můj velký apel. Dejte si aspoň 3 měsíce, dělejte to poctivě, uvidíte obrovský, obrovský ozdravovací proces. Nemůžete, píšu velkýma písmena, já to pak dám i na net tohleto, jo, že si to můžete vytisknout, přečíst. Nemůže vás již nikdo manipulovat. Nebudete mít potřebu se prodávat, protože vás každý uvidí ve své pravé síle. Nebudete mít potřebu stále spěchat, protože čas neexistuje. A budete tomu rozumět, nebude to pro vás klišé. Nebudete se bát stárnutí, protože vědomí nestárne a vědomý člověk nepodléhá stárnutí. Nebudete netrpěliví, protože víte, že každý má svoje vývojové tempo. Tím, jak budete procházet dozrávací proces přes steky a pláče, bolesti srdce, a že bolí, které se tím uvolňuje a uzdravuje, budete vždy velmi trpěliví a soucitliví s každým, kdo ještě nenašel odvahu otevřít své srdce. Bolest ve vašem srdci vám připomene, že i vy jste to dlouho maskovali a proto se nebudete nad nikým povyšovat a už vůbec nikoho nebudete ponižovat. To je pak paráda. To je pravá rovnocennost ducha. Žena se konečně stane ženou, po které každý muž touží, bez toho, aby se bála, že bude nahrazena či zrazena. Nebo dokonce, že bude tlačena do vyživování rodiny, aby přispívala do rodinného rozpočtu. Opravdu to úplně vymizí. Muž konečně bude to dělat jenom, když bude chtít. Muž konečně dostane šanci být mužem. Muž konečně dostane možnost vedle takové ženy růst a bude ho to bavit. Tady je rovnost ducha. Není to v rovnosti platu či vzdělání. Naše schopnost růst. A růst ženy je jiný než růst muže. Růst ducha. A vlastně tam je ta rovnost. V tom, že máme všichni rovnou možnost růst našeho ducha. Tam jsme se trošku pomýlili v tom, co jsme vnímali jako rovnocennost. Ženy potřebují růst tím, že neustále dbají o svou důstojnost, kterou byly narozeny, kterou přenáší do rodiny, prostředí a do pohody ve společnosti. Za to jsou milovány.
Ženy si udržují svou energii ve své jedinečnosti ženství tím, jaké jsou ženy, tím, jak inspirují muže žít jejich mužství. Muži potřebují růst tím, že mají cíle a ty plní, jo? Že ne, a vlastně za to jsou oceňováni a obdivováni. A každá žena upřímně chce muže, který ho obdivuje. Jo? Takže, a oni to zase tak nutně potřebují, ale musí dát šanci. O tom jsou všechny moje videa předešlý. Cíle, které stanovuje společnost. A teď pozor, jaké cíle má muž plnit? Cíle, které stanovuje společnost. Ale jaká společnost? No, kde nechybí ženský princip. Jo, to je to nejdůležitější. Ty cíle, které stanovuje dnešní společnost, vysekaný a odkleštěný od všech ženských principů, samozřejmě, že ty nikomu neslouží, jako takhle, ne, že nikomu neslouží, ale v podstatě pak zase nevytváří ty cíle, ke kterým se chceme upínat, že jo. Muži potřebují růst tím, že mají cíle a ty plní. Za něj jsou oceňováni, to už jsem četla, pardon. A za něj jsou oceňováni a obdiváni. No, to je fakt nutný připomenout ženský. Jo, tohle opravdu je fakt hodně důležitý. A my samozřejmě můžeme zase jenom oceňovat a obdivovat jenom tehdy, když se známe a umíme se obdivovat sami, oceňovat sami. Známe svoji hodnotu. Takže, jdeme do toho. Jo, teď vám ukážu ten proces, který vám pomůže integrovat všechny tyhle části, vyzrávat je a nazvala jsem jej Vystekej se do celistosti.